Začátky hvězdárny v Prostějově se datují už do 50. let minulého století. O její vznik se zasloužil i přes nepřízeň tehdejších úřadů zdejší astronomický nadšenec Adolf Neckař. Dnes je jedinou hvězdárnou v Olomouckém kraji, která má profesionální vedení. V Česku je na 30 takových hvězdáren. Prostějovská je jedna z mála z nich, která má 2 pozorovatelny, klasickou kopuli pro astronomy odborníky a k tomu plošinu s odsuvnou střechou, na níž se odbývají pozorování a programy pro školy a pro veřejnost, které hvězdárna pravidelně pořádá. Co se týká dalekohledů, jak říká vedoucí hvězdárny Karel Trutnovský, je to s nimi jako s auty. Neexistuje jeden, který by se hodil na všechno. A tak zde mají menší přístroje na pozorování slunce a pak ty větší pro sledování noční oblohy. Jedny dalekohledy se hodí na pozorování měsíce a planet, jiné zase na hvězdokupy, mlhoviny a galaxie. Kdo přijde, může se postupně podívat na všechno. A jak daleko do hlubin vesmíru z Prostějova dohlédnou. Na jarní obloze to může být až na objekty vzdálené 2,5 miliardy světelných let. Hvězdárna patří pod Muzeum Prostějovska, které zřizuje Olomoucký kraj. Jejím hlavním posláním je osvětová činnost, propagace astronomie, technických a přírodovědných oborů. Výukové programy tady pořádají pro děti z mateřských škol až po středoškoláky. Prostějovská hvězdárna organizuje i různé zájmové kluby. Navíc rodiny s dětmi zve třeba na pásma pohádek ze starých pověstí hvězdných. Dospělé zase na přednášky našich špičkových odborníků. V provozu je celoročně. A teď už pro vás máme diváckou soutěž. O ceny, které věnoval Olomoucký kraj. Jméno výherce z minulého dílu vidíte na obrazovce. Soutěžní otázka zní, do jaké vzdálenosti do vesmíru dohlédnou z prostějovské hvězdárny. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami na uvedené číslo nejpozději do pátku 21. října. Jméno výherce uvedeme v příštím dílu a nezapomeňte, je tady v kraji krásně.